Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Já jsem dneska na Miami Bernie ujel 200 km a tak jsem si řekl, že bych se vám podělil o nějaké ty dojmy, které jsem zatím pozbíral. Tak pojďme na to. Nami Bernie Viper. Mimochodem, víte, co je zajímavý, tady ta značka se původně neměla jmenovat Nami, ale měla se jmenovat Asphalt. Jak to vím? No, protože na nabíječkách u loga je černá páska, kterou když jsem strhnul, tak tam pod tím bylo napsáno Asphalt. Tak, přemýšlím jako vůbec vlastně čím začít, tady lezou tady po mně brouci. Z téhle koloběžky jsem úplně plný dojmů a tahle koloběžka je úplně jiná, i než podobný stroje s podobnou cenou, na kterých jsem jel. Vezmeme to od zhora. Řídítka samotná jsou za mě osobně perfektně vysoko, mají dostatečnou šířku, vím, že spousta lidí se mnou nebude souhlasit, na mě jsou široká dostatečně, mají velice komfortní gripy, ve finále jsem si, že mi více vyhovuje, když je to jenom kulaté, než když má takové ty opěrky o ruku. Mám k nim ale dvě výtky. Za prvé, na ta řídítka se toho vlastně moc nevejde. Mně se na ně vlastně reálně nevejde držák na mobilní telefon, protože by zasahoval už vlastně do jedních z těch tlačítek. Ještě to budu řešit. Na druhou stranu, jako k čemu vlastně reálně tam mobil potřebuju, maximálně tak na navigaci. Na real life ho můžu mít v kapse nebo v taštičce nebo kdekoliv jinde. Na těch řídítkách máme páčku na palec, na kterou jsem si strašlivě zvyknul a nemám s ní sebe menší problém. Na to, jak jsem se jí bál, tak úplně bez problémů. Co je trošku hloupý, je to, že tlačítka na světla, blinkery a klakson jsou u páčky na palec. To znamená, nemůžete konstantně nebo zároveň jet, přidávat nebo používat plyn a zároveň nemůžete třeba na někoho zatroubit nebo takhle. Jo? Není to úplně nutné na koloběžce na někoho troubit, ale zkrátka jednoduše to bohužel nejde. Prostě smůla. Nedá se nic dělat. Displej samotný, no to už jste viděli, jeho čitelnost na přímém sluníčku není úplně dokonalá. Je to asi tak, že se tam jako i s velkou helmou podívám, vím, kolik jedu, ale jestli mám rozblikaný blinker nebo něco podobného, to moc ne. Na druhou stranu není vůbec problém, když jedu v klidu třeba 40 za hodinu, samozřejmě pouze na soukromém pozemku, že jo, ne na veřejných komunikacích, tak není problém si tlačítkem naklikat třeba napětí na baterce, trip, teplotu kontroleru a podobně. Ale musím uznat, že ta čitelnost nebo ten maximální jazd by prostě mohl být o něco lepší. Šmitec, mazec. Co se úplně v pohodě ovládá, jsou tlačítka u levé ruky, tady jsou velice pohodlná a velice snadno se ovládají, velice snadno se přepíná režim, velice snadno to úplně jsem se zamiloval do toho tempomatu, prostě jenom podržíte tlačítko a ono to jede. A pak tlačítky plus a minus přidáváte nebo ubíráte tempomatu. Je něco dokonalejšího? Takhle to má snad každý auto, ne? To je prostě bomba. Tyč řízení karbonová má v sobě mírné pružení, je to o dost mírnější než třeba u Dualtronu. Všeobecně si nemám žádný problém až na to, že ty matky a šrouby nebyly plně dotažené. Dotáhl jsem to asi o 1,5 otočky, což považuji za docela blbou věc. Tak jsem našel spoustu šroubů na celé koloběžce, které nebyly dotažené. To mi nepřijde úplně jako OK. Pojďme k přednímu kolu a k pružení. Pružení samotné na tady té koloběžce je za mě osobně naprosto bomba. Absolutní bomba, protože to je úplně neskutečně komfortní. Ten komfort je na nejvyšší možný úrovni. Ta koloběžka při běžné jízdě, ona doslova plave, doslova se vznáší nad povrchem, po kterém jedete. To je úplná pecka. Druhá věc je ta, že potom jedete, na silnici leží třeba klacek, třeba 4 cm tlustej, normálně nejedete, kolo vyskočí, o tom vůbec nevíte. Nebo samozřejmě víte. To je naprosto luxusní. Nezažil jsem nic komfortnějšího. Samozřejmě, takový Hugo Bike, který mají mega měkký vepředu pružení, mají obrovský kola, mají 20 nebo 21 nebo 22, tak ano, ty jsou komfortnější. To jo, to zase ať nežeru. Ale tohle to funguje skvěle na kočičích hlavách, kdekoliv, úplně všude, bomba. Já mám k tomu všeho všude dvě výtky. Za prvé, na to měkké pružení, já jezdím skoro furt na měkký, jenom opravdu, když jedu rychle po silnici, samozřejmě soukromí, tak si to stvrdím. Ale za prvé, přední pružení mi nějakým způsobem jakoby vrže, takový oj, jo, takovýhle zvuk mi to dělá, když to hodně propruží. Já nevím proč. Nepřišel jsem na to, ještě jsem to negooglil a nechci do toho někam úplně stříkat nějaký mazivo a podobně. A za druhý, tím trpí všechny
Bernie je to, že když jedete na měkký nastavení nad nějakých 60 za hodinu, tak se přední kolo rozvibruje. Ono fakticky, já jsem se na to neschodil, ono takhle poskakuje nahoru dolů. Nevím, jestli to je tím, jak je to, no asi to je tím, jak je to fakticky měkký, protože to pružení potom mu dovolí vlastně poskakovat po té silnici. Dá se to eliminovat dvěma způsoby. Buď to člověk přenese váhu dopředu, nohou a i rukama trošičku na řídítka, ale samozřejmě řídítka jsou odřízení, ne na ležení, anebo přitvrděním toho pružení. Když se to přitvrdí, tak jsem na té koloběžce ušel 88 za hodinu a ta koloběžka je velmi jistá a to přední kolo nevibruje. Začne vibrovat ve chvíli, kdy vy razantně uberete plyn, když ho prostě pustíte. To se rozvibruje, jinak ale ne. Jinak za mě osobně jízda po silnici parádička, jo, jakože v tomhle ohledu. Co mě strašlivě překvapilo, je absolutní neexistence wobblingu. Wobbling je to, že se vám koloběžka takhle, že se vám rozlídají vlastně řídítka. Ano, dvakrát jsem vlítnul do situace, kdy jsem vyjel ze zatáčky rychle a byl tam nějaký něco na zemi a rychle jsem cuknul řídítkama, tak bylo znát, že se trošku jako zachvěla sem a tam. Ale pak se to srovnalo. Jel jsem na 3 stejně drahých koloběžkách se stejným pružením, vlastně jakoby kivná, vedle se mi tomu říkáme klokan, že jo? A tam ten wobbling prostě byl. Já netvrdím, že to není mýma schopnostma či neschopnostma, ale když jsem nebyl opatrný, tak jsem ten wobbling prostě dostal. Tady, jak je to řízení tuší, tak vlastně můžu jezdit jak tupec a prostě se to neroztřese. Parádička. Jsem z toho jako vážně hodně nadšenej. To je super. Jo, jinak to, jak to přední kolo je hodně vlastně jako naplacato, ty jeho ramena, tak vážně ten komfort, to kolo může lítat úplně volně, nádherně sem a tam. Ten komfort je naprosto fantastický. Nabíjení, 2 nabíjecí konektory, 2 nabíječky v balení, každá má nějakých 2,7 nebo 8, 2,8 A, takže 5,6 A. To je parádička, plně nabitá koloběžka za nějakých 6 až 7 hodin. K tomu nemám co dodat, to je prostě pecka, to se výrobci povedlo. Maximální nabíjecí proud, co tady ta koloběžka zvládne s originálníma konektorama, je 5,5 A, mám to přímo od výrobce. Mimochodem už se vyrábí originální tlumič řízení, jsou na tam není připravené přímo otvory. Dek, na kterým sedíme, naprosto perfektní, obrovský, luxusní. Skvělá je taky ta opěrka na nohu, která je úžasně klopená, je obrovská, se takhle protahuje až dozadu vlastně tím rámem, je to paráda. Celý ten rám, který prej sám majitel firmy ručně svařuje a kutá nebo co, tak je skvělý v tom, že ta koloběžka se za ní dá úplně úžasně chytit a odnést, zvednout a podobně. Manipulace s ní i přes váhu 47 kg je naprosto parádní. Vzadu blatníky, skvělý, pružení to samý, skvělý, k tomu nemám co dodat. Co mě na té koloběžce taky hodně baví a hodně překvapilo, jsou brzdy. Já na této koloběžce, dovolím si říct, z 95% nepoužívám brzdy. Používám elektrickou brzdu, kterou mám zapnutou na 1, což odpovídá, řekněme, střednímu nastavení u elektroniky Minimotors. A to mi prostě k brzdění stačí. Ale ve chvíli, kdy potřebuji zabrzdit, tak ty nuty brzdí vážně fantasticky. Nepolevujou, nevadnou, jak se říká ve světě automobilů, oni mají taky chlazení na sobě, že taky chladící blbosti. Fungují vážně suprově. Parádička. Neskutečná spokojenost. CST pneumatiky, přijeme, že na této koloběžce jsou snad nejlepší, na který jsem je kdy měl, protože na všech ostatních koloběžkách ty gumy strašlivě klouzaly. Tady překvapivě fungují dost dobře, co jsem ale koukal, tak jsem všichni majitelé, co jsou v Česku a na Slovensku, tak už to přezuli na PMTčka, mně se do toho nějak jako úplně nechce vrtat. Co mi přijde jako strašná škoda je to, že tady nejsou žádný krytky těch matic na kolech, protože se bojím, že brzo se ošoupou a začnou reznout, což se opravdu reálně děje, nebo mají takový povlak hnusnej. No, poslední z těch úplně čerstvých dojmů po 200 km je výkon. 7200 W ve špičce je brutalita. Je to strašná brutalita, ale po 200 km se na to člověk prostě zvykne. Já jsem si přednastavil na tom displeji na C režim na výlety, kde mám 60% výkon do zadního, 20% do předního kola. To je výkon, který odpovídá asi nějaký 2 kW koloběžce, řekněme pocitově 2 až 3. Je to velice příjemný výkon a naprosto dostatečný na cestování a ta koloběžka je schopná s tím výkonem jet asi 75 za hodinu. A pak jsem si nastavil X na to maximální a na to je to vážně brutální, ale zároveň velice dobře dávkovatelné. Co chci ale vytknout, je zajímavý, že občas, když člověk ubere a potom drkne do plynu, tak ta koloběžka občas poskočí dopředu, jakoby cukne ten plyn. Nevím proč, objevuje se to třeba, já nevím, jedete na 20 km projížďku, zažijete to jednou. Nevysledoval jsem, proč se to děje, ale jestli ten plyn v tu chvíli mačká moc rychle, takže koloběžka jako si myslí, hele, rychle potřebuje výkon, těžko říct, ale je to tak.
No, toliko nějaké krátké první dojmy s mňami Bernie. Budou s ní i další videa, protože jsem si ji koupil u Unikultechu. Vy si mějte strašně moc krásně, dobrý můj kanál a zase příště. Čau.